Dobrý den, kamarádíci, ahoj, ahoj, ahoj. Kurva, mě bolí hrdlo, to je v kundě. To je v kundě. Já, jsem to zase overkillnul. Zase jsem se chystal na ten výcvik, až moc usilovně. A teďka mám pocit, že mi zhebne hrdlo, takže super, jestli tam budu na tom výcviku nakonec pískat, tak to bude komedie. Kámo, to bude komedie. Já musím potichu, dám si antikol, nemáš sakovat ty diky, kámo, je mi, jak kdybych cucal péro 20 minut mamutovi. A to jsem řval jenom chvilu. To je hrozně, já prostě nejsem zvyklý řvát celý svůj život. Ale jo, vítám vás lidi, děkuju moc za resub Apexíku, děkuju moc, dneska se koukneme teda na ty novinky a pak jsem dostal za úkol jako nově zvolený seržant si udělat nějaký výcvik, zase jsem se nepřipravil. Potřebuju ještě jeden malinkatej zvukovej efektík. Waterhouse, champagne, kerosen. Body Impacts Sound Effects, jo. Který si vyberem? Nope. To by mohlo být, no. Aha. Nebo? Jo, tenhle ten teda. Možná ještě trošičku, aby to bylo instantně, když to zmáčknu. OK, to máme. Dáme save. Jako, samozřejmě doufám, že nebudu muset mydlit, ale občas prostě není nic na výběr. A ještě jsem si připravil tohle. Ale to bude takový divný, no. Mi přijde, že to až tolik, že to kazí atmošku. Na úkor toho, že ten záznam dost pravděpodobně bude mutnutý a Franta taky nebude moc happy. Se hraje Squid Game? Tak jo. Ale já se jenom posunu herní zprávičky. Tohle jsou všechny, jsou tři dneska. A vrhneme se na ty novinky. Ne, počkej, ještě tohle. Někdo namodoval Elden Ring, že to vypadá jak Tekken, to vypadá mega moc. Tak, dneska asi hlavní zpráva je ta, že Rusko, i když z toho vypadalo, že sejdou, tak prostě přišel ten Putin a napsal si dekret. A nyní prostě od zejtra, ten Putin je úplnej magor. Ten prostě totálně sere na tu diplomaci, totálně. Totálka. A prostě si sepsal, že od zítra kdokoliv, kdo chce kupovat ruský zemní plyn, na kterým je Evropa docela dost závislá. To papáš, dal jsem si antikol, nemám kašel, ale potřebuji trošičku pohladit to hrdlo, jo. Že jsem si dal kakajíčko a nějak moc mi to nepomáhá. Takže od zítra se musí platit jenom rublama za ruský zemní plyn a ještě ke všemu si ty země, co chcou odebírat, musí založit účet v ruské bance rublovej. Jo, takže ultimátum jako hovado, kdokoliv, kdo to nebude splňovat, tak hnedka druhý den mu končí smlouva. No, hnedka druhý den. To je naprosto šílený. A dále to ukazuje, jak je Putin úplně out of touch. Ale úplně. A Německo i Francie mu ukázal prostředníček, že to dělat nebudou, takže mu na to mrdaj. A pak tady máme další informace. Šéf na to říká, že se ruská armáda přeskupuje. Srát na něj bude léto, jo no. Není třeba topit, špatně si to načasoval.
A tak jako, i kdyby byla zima teďka, tak oni, ty státy mají nějaký určitý zásoby, že jo. Takže tak. Jinak žádný známky toho, že by se Rusové nějak stahovali. Je dost možný, že se přeskupují, aby obnovili svůj útok na Kyjev, anebo tu operaci prostě posunou a více zatlačejí na ty východní státy. Já si myslím, že pořád, že je to druhý, protože jako takhle se zbytečně vzdávají těch zisků, za který zaplatili tak masivní ztráty. Andíš Pil, děkuju, o topení nejde, ale většinu plynu potřebuje průmysl. No jasně, já furt zapomínám, že o nás běžný lidi vůbec nejde. Že ty průmysly to zežerou mnohem víc. Tak, tady máme ruský, teda moskevský divadlo Olega Tabakova. Jste si tam dali na fasádu, dívejte. To je moc. Dívej, kdyby to bylo aspoň ze dřeva, to je natáhnutý nějaká záclona. To je šílený fakt. To je fakt šílený. Já nevím, co pro ty Rusy ten symbol znamená, ty vole, ale... Nechápu, jak to někdo může brát, jakože... Jo, kámo, fandím našim klukům, kteří bojují v cizí zemi. Asi jako jo, no, si bojují proti nepříteli, prostě bojují proti zemi, která je zlo prostě. Je to jak Aragorn, který vzal svoji armádu do Mordoru, aby tam zničil prsten v hoře osudu. To tam teďka určitě dělaj. Clueless. Tak. Ruské armády zasáhly další vojenský cíl. Jo, tady má červený kříž, to určitě znamená, vole, že jako vyhrožují smrtí. Nebo tak něco. Je to červený, takže to kříž z krve, možná to jsou i vole rytíři templáři, křížáci, to je ta hnusná zločinecká organizace, taky bez tak náckové. A ještě ropný sklad, no, což jako chápu, to je zase palivo, to je strategický, ale nechápu, proč by kurva posílali rakety na sklad červeného kříže. A tak to je možná tím, že prostě v Mariupolu už není co bombardovat. Ze jako za rasiu, no by tam mohl být za cokoliv chceš. Takže pochybu, že to je takhle. A čuráci, no, jako v některých, chápu, že to je prostě válka, děláš všechno pro to, abys vyhrál, ale v některých bodech se mi to strašně blbě obhajuje, nebo vysvětluje. Proč by to kurva dělali kvůli čemukoliv jinému, než kvůli demoralizaci obyvatel. Tak. Moskevské divadlo, ruské rakety, jo. Putin podepsal ještě jeden dekret podepsal. A to je dekret o obvodech. Nemáme žádný ztráty, naše armáda je neporazitelná, nejlepší na celém světě, by the way. Ale podepsal jsem dekret, aby 134,500 občanů Ruské federace ve věku od 18 do 27 let bylo odvedeno. Jo, takže... Sergej Šogu uvedl, že toto jaro bude povolán do armády méně branců než před rokem. Ha. Takže jako co, že to takhle jako dělají každý rok, jo? Ale že 2021 se plánoval povolat k vojenské službě 140 tisíc lidí, na podzim toho 127,5 tisíc lidí. V Rusku se branci k povinné roční vojenské službě povolávají dvakrát ročně, a to v jarním a podzimním termínu. Aha! Putin na začátku války proti Ukrajině osobně sliboval, že žádní povolanci nejsou a nebudou nasazeni ve speciální vojenské operaci. Aha. Jo. Tak už tomu rozumím, oni to berou na výcvik pravidelně. Ale slibují, že nebudou používat někde ve válce. No tak uvidíme, uvidíme, kam odvedou tady tyhle ty, no. Jak byli ti ruší vojáci v Černobylu, tak vůbec nevěděli, kde jsou a co se tam stalo, a jsou ozáření, protože se museli stáhnout, asi začali chcípat. No, to si nemyslím. Začali chcípat, ale ne kvůli radiaci.
To dostanu až později, někdy rakovinu, taková radiace s takhle krátkým časovým horizontu. Nevím, no, nejsem expert, ale ten Černobyl už není tak jako hroznej. Odporný, odsouzení, hodný čin. Dobře, já přeskočím z toho Ruska na chvilku. Dneska v Praze se stala docela dost tragická věc na Česko, jako v Americe se takovýhle věci dějou furt, třeba na Česko je to docela nadstandard, a to je to, že na pražský odborný průmyslový škole, myslím, SOU, střední odborný učiliště, tak tam borec zabil svého učitele mačetou, prý kvůli prospěchu. Nejprve chtěl vyjádřit upřímnou soustrast všem pozůstalým pana učitele. Zdá se, že se jedná o konflikt mezi učitelem a žákem. Ten podezřelý, který je zadržený, je žák této školy, který patrně měl s panem učitelem konflikt ohledně prospěchu nebo zkoušení. No spíš místo té výpovědi, tak se koukneme na něco, co říkal jeho kolega, učitel, o něm. Velice, velice prostě příjemné, jo. My jsme byli sousedi vlastně, on byl naproti chodbě. Jako měl kabinet sám pro sebe, já ho mám taky sám pro sebe, já tam učím matematiku. A byl podobně starý třeba jako vy? Nebo kolik mu tak bylo? Kolik byl podobně starý? To se dost těžko jako určuje, protože byl celý šedivej, jo, úplně, jo. Ale já bych si netypoval, protože já jsem starý a říkají lidi, že prostě 74, což mi je, to mě neřeknou, řeknou, že vypadám líp, jo, což jako je dobrý, ale on to byl velice příjemný člověk, velice příjemný. On teda, my jsme se zrovna včera bavili, a on říká, já jsem tady nejpřísnější učitel. A já říkám, já taky nejsem žádný lidovkář, já ty pětky sázím taky, jo. Prostě to se nedá nic dělat, jo. Protože bych nedonutil ty učně prostě, aby se učili vůbec, takže se, máte jedinou možnost prostě nasázet pětky, aby se na to podívali, jo. Aby nepropadli. A co učil? Chemii, ne? Matematiku. A vy víte... Na celé škole, všechny třídy. A jak víte, že to je on? Že on je tou obětí, to vám řekli, nebo jenom... To by někdo řekl, no. Takhle, já jsem ho viděl. Podstata celá byla v tom, že já jsem šel z výuky a máme výtah. A ten výtah je přesně naproti manželů Knajslových. Paní Knajslová je zástupkyně ředitele a vedle kabinet měl manžel Knajs, což jsem teda bohužel teda už byl. Aha. To katnuli v zajímavém momentu. Tak, Bruce Willis ukončil kariéru, je nemocný. Trpí prej afází, což je prej degenerativní porucha mozku, která vám znemožňuje jak... prostě mluvit, tak rozumět slovu, má to různé formy. Po dlouhé době, pájo. Pozdě víte, děkuji za 8 měsíců, vítej zpět, Nugete, děkuji za hosta. Kdybych viděl toho zmrda, který to udělal. No, já nevím, říká se, že to je teroristický útok a zároveň, kurva, potřebuji něco na to hrdlo do prdele. To není možný, že by moje hrdlo dostalo takovej damage. A musím říct myšce, ať mě udělá nějaký čaj. Jaký jsi měl den? No... Koukal jsem se na seržanta Hartmana, bych ho trochu absorboval, tu osobnost.
Tak, no, milí Bruseli fanoušci, jakožto rodina bychom rádi informovali, že náš milovaný Bruce se potýká se zdravotním problémem a byla mu diagnostikována afázie, která ovlivňuje jeho kognitivní funkce, proto se rozhodl ukončit kariéru. Jako, mít to jako herec takovouhle nemoc, to je, no, to je neslučitelný s jeho kariérou, takže tak, no. Tramvaj plepená zombíky varuje v Brně před střetem s vozy MHD. Brno. Čučel jsem do mobilu, spadnul jsem pod šalinu. Kuku. Nebuď jako zombie. Kámo, komu zaplatili za tohle? Jirko, zdeme to z Jakuti za Twitch Prime. Já na to čumím 5 vteřin. 5 skurvených vteřin. A hnedka mě napadl lepší rým, než je tohle. Do mobilu jsem čučel, na šalinu jsem pošel. To je jediný, co se rýmuje, tak je ta samohláska. To je extrém. Jeden rým. Jeden skurvený rým a... You had one job. A jako jo, klasika, no, lidi, co čumějí do mobilu, tak jsou zombíci. To se nerýmuje, to je horší. Ale piču horší. Tak přijďte s něčím vy skurvení, vole, zasraní chytráci. Je tam LL, není tam UU. Tady máš LU a NU. Vám to přijde lepší, mobilu, šalinu, to je rým jak kokot normálně. Skurvený čet, vole, sráčové zasraní, furt mě budou srát, vole, zasranci, proč moje největší komická hodnota je, když jsem naštvaný jenom. Vy jste měli aspoň respekt ke mně. A nevyvolali to na schvál. Já se ale nestěžuju na internetu. Ale to je vyloženě můj job, si stěžovat na internetu, já za to nemůžu. Moral Klarus upadá, schválně ničí své vybavení, tvrdí britská rozvědka. Jo, no, to víme už dávno. Teď to tvrdí britská rozvědka asi nejenom Twitter. Tak počkej, asi musím klidnit. Dobrý den. Necromancer, Stendej, děkuji. Tier 3 sub, ty jsi včera giftnul Tier 3 sub a dneska ho dal resub sám, Stendej, děkuji moc, Stendej. Děkuji. Kamaráde, jsi skutečný přítel. Stendej by si určitě nedělal prdel z mých veršů a rýmu. To už i ty dáváš v rámci básniček pro bý lepší rýmovačku. Co tím chceš kurva říct, že moje básničky jsou jako v tom RPčku na hovno, prosím? Budu dělat, že jsem nepřečetl. Ještě research si dám. Koukaj kuku celkem susy, cože? V Rusku zadrželi podezřelý nákat, obsahoval diplomy ze soukromé vysoké školy v Česku. Aha. A byla z Plzně, ne, v Praze. Se dá čekat. Teda ne tolik jak Plzeň, ale dá se to čekat. Hele, náhodou nezapomněl si na mě, viď? Nezapomněl. Řekni Míšce Nugete, ona posílá prachy. Si robí žádnou hru Lisa the Painful neznám. Místo na cestu jsem čučel do mobila. Teď mě čeká cesta do krematoria.
Kámo, nejenom, že si udělal rým la a ria, ale ještě ti vůbec nesedějí slabiky. Prosím vás, že to fakt nesnažte se, jo? Nestažte se, prostě si přiznejte, že se mě snažíte jenom srát, i když prostě objektivně to mám dobrý, ty rýmy. A nesnažte se mě nějak překonat, protože, jo, jako samozřejmě děkuju moc za 30 korun, Jakube, ale... No tak jako načet asi dobrý pořád, no. Načet asi pořád dobrý. Do mobilu jsem čučel, pod šalinu zahučel. Oh, shit! To je dobrý, ty vole, Pepasy! Kámo, to je hodně dobrý. To je actually very good. To by měli zaplatit normálně. Actual rim a slabiky mu taky seděj. A má čel z čel. Jakob, já jsem se totiž ty básničky učil u tebe. Aha, jasně. Zase je to moje vina. Jej. Tak jo. Dobře. Agresivní hráč střílečky PUBG zavraždil svoji rodinu, k tomu se dostane. Trump požádal Putina, aby vypustil špínu na Bidenovu rodinu. Se furt totiž hrotí, že... Děkuji. Ne, nebuď stahovačný, jakože jsou v topu básničky pro bí. Okej. Okay. Trump President asked Putin to release dirt, jo. President Trump, he still has rallies, he still says things, some of them are out there, and we don't always give them oxygen. But he said something that I think we really do have to pay attention to. At this point in time, Russia is in the middle of an unprovoked war against Ukraine, and the former president said this. Why did the mayor of Moscow's wife give the Bidens, both of them, $3.5 million for, that's a lot of money. She gave him $3.5 million. So now I would think Putin would know the answer to that. I think he should release it. I think we should know that answer. He's calling on Putin. Teď řeší vole skurvená válka, on už se zase zpátky dostal vole k tomu, že Biden bad. To teda trvalo. Jo. Tak, Babiš podstoupil operaci, prej byla plánovaná, pár dní bude ležet. Nějaký operační zákrok. Zákrok nespecifikoval. Dobrý, no. To je transparentní jak prase zase, no. To je zase jak Zeman. A tak jako proč ne, já no. Jsem kafe Mandíčka. A jsem v časovým presu. Jsem v časovým espresu. Herdin, počkej, ale pájo. Já nevím, kolik za ty 2 měsíce. Musím prvně udělat tu fakturu, než to pošlu na poslání sadgy. Okej. Okay. Já ti to napíšu, Nugeta. Jo? Tak Babiš nic zveřejňovat nemusí, není prezident. No tak, prezident nic nezveřejňoval a je prezident. Jenom prostě by to bylo asi nice, no... Jako je lepší pro jeho image asi to ne to nedělat, no. Asi jsem biased. Počkejte, já se jenom vypnu ten Lost Ark, ono z toho ten počítač je trochu smutnej. Tak. Tady je nějaký ruský tanky. Trefil minomet. Kurva, ty drony mají footage úplně jako úplně všude. Ale že ten voják z toho vyskočil, jako vždycky viděj, že to jde.
Aha. Ty vole, ale docela gigachat. Mu to začne hořet nad hlavou ten tank a on to stejně jako sundá do škarpy, aby nezablokoval tím tankem cestu. A nebo tam byl nějaký oficír, co na něj řval davaj a mířil mu bouchačkou na hlavu. Krásný. Nespustil jsem z očí mobila. Srazila mě na kolejích černá Audina. Já nevím, jak jsi jsem jako v tom jedinej, ale zkusí to přečíst, Rudlixi, zkusí to prostě přečíst, sedí ti to, sedí tak, jak ti to zní, to tě přece musí být strašně do očí, když prostě v té první větě řekneš polovinu slov, co v té druhý. Jo, aha, na kolik černá Audina, to je sráč, ty vole, fakt. Mně ani nedošlo, že to je na mě, protože já nemám černou Audinu. Já ji mám tmavě modrou. Já nevím, jaká přesně barva to je, pro mě to je tmavě modrá, určitě je to nějaká pičovole oceánová nebo tak něco. Já z tebe chcípám. To je dobře, no. Tak, na Ukrajině vznikla jednotka pro ruské dezertéry, to už je old news docela, ale ano, i ruští dezertéři, kteří nevěděli, za co bojují, tak zběhli na stranu Ukrajiny a také bojují, anebo to jsou dvojití agenti. Pak jsou tady zprávy kolem čečenského vůdce Kadyrova, který má tu jednotku zabijáckých Čečenců, černooděnců, a on vždycky natočí nějaký video, že flexí jakože někde je a vždycky ho jako expouznou, že kecá. Tady na tomhle videu prej machroval, že ukořistil ukrajinské auto, ale přitom lidi zjistili, že to je vlastně před jeho prezidentským palácem v Čečensku. Jo, takže on nejenom, že jako není vůbec někde na frontě, on ani není v té skurvené Ukrajině. To se mi dělá docela jako... Jo, no. Už jsou věci z Discordu zase, jo. Tady máme záběr ukrajinského chlapce, který hledá v nemocnici svého otce. Tohle to je koleno, tohle není erekce, prasata. Ten otec není mrtvej, ale takže nebojte, je jenom v jiný části v nemocnice. Dobrý den. Můj papa. Je můj papa. Papa, jdi. Dobrý den. Dobrý den. Vypláš to, dobře? Dobrý den. Dobrý den. Máš 50 kilometrů rovin, mě oslní sluníčko a najednou jste ve spíčeným štěrku. Ten chat je fakt banda degenů XD. Děkuju za destě, Standy. Jako normálně bych se chatu zastal, jo, protože to není vůbec hezký, jo, takhle škatulkovat a říkat lidem degeni, ale ty jsi tier 3 sub, který včera giftnul tier 3 suba ještě někomu jinému a ty jsi měl destovky, takže děkuju moc za donate, hádat se s tebou nebudu.
Jsi frajer. Ještě tady mám jedno emotivní video, no. Taká babička děkuje údajně ukrajinským vojákům. Dobrý večer, no z Ukrajiny. Бабулечка, це вам дякую, вибачте, що запустилися. Та слава Богу. Ні, там міські. Вони просто тушать пожари, йдуть. Дома подовбали. Тому що не бачимо пожежу. Так, абих се таки розбречив. Ty prostě Rusové byli v mým městě, byla tam úplně zoufalá situace, já se bál prostě, že by další protektorát, ty vole, bál bych se vyjít ven a pak bych uviděl tuhle skupinu z gigachedů s raketometama na zádech, jak prostě procházejí mojí ulicí a vyčišťujou to, jak bych fakt normálně se rozbrečel a šel je všechny políbit na žaludy. Nechci nic říkat, ale proč ten kameraman nešel za tím klukem? Já nevím, ty vole, tak jako už to, že ho tam natáčel, bylo takový přes čáru, ty chceš, aby mu tu kameru strkal do nosu? Ale psychicky nezvládám. Já to RPčko hrát nebudu. Jeden herga. Dva herdy. Za ním stojí tři nerdy. Každý drží párek. To je jeho dárek. Hego hergo předkloň se. XD XD nechci ban. Radši ni dej subalul. Hele, dobrý čete, jo? Jako, zlepšujete se. OK, zlepšujete se. Nejsem zvyklý na takový verše. Jo, je to lepší, než jsem zvyklý z dřívějška, takže dobrý je vidět, že vás evidentně inspiruju taky k nějaký poezii, abyste na ní makali, ale ještě to chce nějakou prácičku. Děkuju mu za daný Peter Skripte, pěkně. Dneska, teda na včerejšek jsem si taky připravil básničku, no. Tak. Říkejte mi o tom, že to je jenom Putinova válka, tahle ruská ženská blogerka fandí znásilňování 17letých dívek ruskými vojáky. To asi nechci vidět ani, ty vole. Jak je končené, to je pezda prostě, čik čiriky na hluf, nová zatěja. Бегают по интернету и говорят, русские солдаты насилуют наших 17-летних девочек. Ну, во-первых, 16 лет по закону разрешается, во-вторых, русские женщины, сука, самые красивые женщины в мире. И, к сожалению, легчают. На том не разумеем, так же не вем, но. Так, если бы некто мел на два перо до прдела, бы си то скусила, но, так, ей 17, но, что бы хотела, бы овладал эмпатию, ну, так нечо. Еще, když je ovlivněná propagandou. Bojíš se pořád explozí? To? Ty už nebojíš se vzryvu? Už má americkou vlajku. Jsou ty americký vesty. Je, on se jí zeptal. Tý kočce, jestli se bojí explozí. Tady máme YouTube short, borec hraje na piano. Snaží se tím přeřvat sirény. A nebyl sám. Ty pičo, to je jak z nějakého filmu, normálně pláču z toho. Emotivní jak čurák, teda co? Dobře, pomalu se tady skrze tenhle most dostaneme k herním novinkám. Pakistánský hráč střílečky PUBG zavraždil svou rodinu, myslel jsem, že znovu oživnou. No. Těch případů je spousta.
Obzvlášť na Blízkém východě, obzvlášť mezi PUBG hráči. Nevím, proč teda na té fotce je Fortnite, ale OK. No a prej borec prostě několikrát po sobě prohrál a pak to neunesl a postřílel svou rodinu. A myslel si, že znovu oženou jak v té hře, tak jako nevím, možná spíš mu to poradil jeho právník, aby to svedl na tu hru, aby dostal mírnější trest. Andrej, anebo byl tak mimo realitu, končíš. Že jako to byla pravda, myslím, že spíš to první. Jsem nevěděl, že supportuješ Rusko Pepe Lauge. Jaký Pepe, zase, co? Ty si prostě ke dvěma čárám doplníš třetí a uděláš z toho Z-ko. Jsi jak ti konspirační teoretici, že prostě když přeskládáš Bayraktar, vole, a vyndáš z toho tři písmena, tak ti z toho vznikne COVID-19. Děkuju za donate, Dead Swimmer, děkuju. Děkuju. Twitch má nějaký nový změny ohledně DMCA. Prý teďka streamerům automaticky bude zneveřejňovat prostě autorským contentem označený záznamy. Jo. Což je fajn, je to dobrá pomůcka a pomůže to zase od nějakých banů, no. Ale zase nechtěl bych, že jenom kvůli tomu, že se mi tam Barney pustí Spice Girls a začne do toho honit, prostě zneveřejnil celý záznam z GTAčka. Jde to ale vypnout, Twitch to samozřejmě nedoporučuje. Tak, ty tady máme mod na Elden Ring, ty pičo. Samotný manažer, myslím, od From Softwareu to sdílel. A řekl, že stop nebo tak něco, ale čumte, fakt, jako mi to překvapilo. Yoroshi. Jestli je to mod na Tekena nebo mod na Elden Ring. Je to teď mod na Elden Ring. Jako mod na Tekena spíš, asi jo, no. Kolik práce by neudělali. Vím, tak krátký chvíle. Elden Ring, but it's actually Tekken. Aha, to asi mluví za vše. Tak. Pro ty, co neví, tak už docela dlouho se řeší to, že Amazon připravuje Fallout seriál a dokonce se jim podařilo získat herečku Jinx z Arcane. Tady tato borka namluvila Jinx v Arcaneu. Teďka nevím, jestli bude něco namluvat ve Falloutu, anebo tam bude hrát, netuším, jestli to bude hraný. Ahoj pájo. A nebo sice tě už nesleduju animovaný. Aj, děkuju. Ale vole si nenechám ujít tvý LSO Cayman. Výform od Sasnula, děkuji ti za 17 měsíců. Hele, sobotu možná dáme něco jinýho. Sobotu dáme možná něco jinýho. Jo? Je to Powders Among Us. Ježišmarja. Proč všechno dobrý podle vás bad chest, když jste strašní ty vole undergroundáci. Tak, tady máme trailer na akční RPGčko ve stylu superhrdinů. Zajímavý koncept, akorát ten gameplay mě moc nezaujal. Learn
time's over. Let's go. Jako, no. Po Lost Arku mi tohle přijde strašně underwhelming. Ano, Arkane je dobrý, ale taky je to extrémní bad chest. Ale co z toho dělá bad chest, jenom... Já třeba nechápu, měl byste věci hodnotit objektivně a nejenom kvůli tomu, že prostě... Že z toho hodně lidí nadšených a hodně lidem se to líbí, tak... Je to špatný. Takhle se dělá bad chest z Ricka Mortyho, bad chest se dělá ze Star Warsu, bad chest se dělá z Marvelu. Na každé věci jsou negativa, ale prostě nebral bych to negativně obecně jenom kvůli tomu, že prostě je to populární a mainstreamový, protože prostě hodněkrát je tam fakt jako ten úspěch objektivně. Bad chest se nerovná špatný. Ok, dobře no. Dobře, já vždycky, když se řekne něco, že je bad chest, tak si představím toho borce, který je na tom obrázku, že je to úplně jako odvařenej, hotovej, no. Fajn. Tak, Fortnite má další žalobu. Jo, protože prý okopírovali další tanec, který je z hitu z roku 2017 How Long. Je teda divný, že Epic pořád prostě na přesný framey kopíruje tance ze známých songů. Čumte. Dobrý den. To je prostě lazy, no. Skeletone, děkuji za 7 měsíců, vítej zpět. Děkuji moc, děkuji. Tak a takže jenom, jdeme na Reddit. Jdeme na Reddit, přítelíčkové. Já jsme mohli kopírovat věci z jiných věcí, a ne z populární hudby. Ok, 4 memes. 5, 6, 7, 8, 9 memů. Krásný. Čete, krásný. Nacistický krteček 69. Well, that's edgy as fuck. 12 minut. Jo, Hedy, sraz je ve 20.10 na hotelu. Půjdeme tam hezky společně. Je to tady na Vila Smise. Počkej, takže... Joke nebyl OK. A měl za to dostat pěstí. Joke byl OK a měl za to dostat pěstí. Joke... OK, fajn, chápu. Chápu. Tak jasně, no, tak jako... To spektrum není moc široký, těch názorů na tohle. Když jsme u toho Fortniteu, kdy bude to video, tancuju za každý kill. Já nevím. Už nikdy nepošlu donate nikdy. Když se na něco ptáš Pavla, on si to nepřečte. Když třikrát pošleš stejnou značenou zprávu, to furt nepřečte. Zmrde, když musíš poslat, já ti odpověď, okolíš na tvůj názor. Když se donate neukáže na stream. Promiň Václave, co jsi včera posílal? Za to může Nugget do hajzlu. Za to prostě může Nugget. On tam prostě pouštěl ASMR. Já ho nechám hrát tu jeho hudbu. Jo, a on prostě mi tam začne pouštět nechutný zvuky. Hele, není to etiketa, více jen fanart, protože je to v cartoon stylu, ale tak for fun zde, to je krásný, se mi líbí. Pablo vodka, kaktusy, flašky. Jsi hodil spíš bárny vodka, takový westernový, ale moc pěkný fanart, krepíku. Jsem nevěděl, že děláš i víc než pixel arty. Moje první tvorba, co jsem nesmazal, tak si to považuji. Pro Pabla je celý RP, je RP celý život. Jen díky Herdinovi je Pablo naživu. To ono. By the way, moc pěkný plášť, čověče. Moc pěkný plášť. Možná kdyby byl modrej, já se nebudu stěžovat, je to skvělý, je to perfektní. Pable, porndy, běžte do prdele.
Běžte do prdele. Kámo. To není ani možný, to je nejvíc podobný člověk na mě, co jsem kdy viděl. Sice asi je tak nějak o 5 bodů hnusnější, jo? Já jsem jasná 9, on je tak 4 při nejlepším, ale... Jo, já chci být taky ve videu! Já chci být taky ve videu! Já budu slavnej! Hovno. Jen díky tvému rpčku za Pavla jsem tě začal sledovat nejen ze záznamu na IT, tak děkuji jsem moc, jen blámo. Díky závislosti přešel na Twitch. Tak jsem tě chtěl odměnit a tím i zároveň odeslat můj first time donate. Ty vážně, zasloužíš si to a budu jen rád, že budeš v tom pokračovat 3. Děkuju moc, Blamo, moc si to vážím, moc si to vážím. Pro všechny, co to musí dohánět z YouTube, tak našel jsem zase borce, se kterým zkusíme udělat zase nějaký ten sestřih, nějaký ten recap. Jo, jinak Sea From Hell se fakt chytil těch etiket, kámo, a ta poslední. A poslední, ty kokot. To je pěkná svině, co na to říká Žedy. Já bych to nazval Mirda vodka. Ramon z Bourbon whisky. Jsi fakt frajer Sea From Hell. Zaslouží si zase saba. Já ti dám, že jsem se posral s Noxuse, nikdo nic, každý když otevře Twitch, náhodovky Twitch streamerek, whoops. No teďka jsem četl, že díky těm boostům, jak Twitch zavedl, že když si můžeš připlatit za to, aby ten streamer byl víc vidět, tak se tam dostává prostě NSFW content. Nějaký borec tweetnul, že po 10 letech streamování na Twitchi se mu nikdy předtím ještě nestalo, že otevřel hlavní stránku a vyloženě byly tam nahý kozy a stalo se mu to dneska poprvý. Ty toho pána na obrázku znáš? Creeper, POV, ukazuješ babičce mým a ona se zeptá na tuhle otázku. Kdo to je? To vypadá jak Štěpánka trochu. To je Štěpánka? Ty jsi tak 6, možná s trochou fantazie, horší 7 NGL. Ty jsi šulen. Koukni se na můj obličej. Koukni se, jo? Tohle je random zastavený video. A vypadá to, jak ze skurvený obálky časopisu. Jak na Times magazínu. 6, ty vole, přestaň hulit. Nebuď jako zombie, jsi zase na kolejích jako Pavel Mikeš, s mobilem pod šalinou o život pojdeš. Spíš přijdeš, ne? Pěkný krepiku. Moc pěkný. Hezky. Krása. Dáme to Václavovi. Jo, ať se mu nějak vrátí ten donate. Václav je mimo roku. Zase suba, však nemám ani jeden. Aha, no tak rád si ty vole, tak jako do prdele, co je s tím nugetem. Já vám to musím připojit, vždycky když jste mímři roku, tak si to musíte klipnout to moje prohlášení, že jste mímři roku a poslat to nugetovi, jo? A on vás pak podaruje. Tak. Pardon, že dneska nebude žádná reakční mrtka content. Domluvil jsem si výcvik tady s kamarádama. Vítám vás postoj s Erdinem. Je na čase, aby Pablo Leče se stal důstojnickou hodností. A aby všichni viděli, že Pablo Leče musí být respektován. Nevím, jestli to zvládne moje hrdlo, ale čeká vás zase zajímavý RPčko, OK? Začí umět číst, je tam doslova pravidla mýmer roku. No to bude hard. No uvidíme, no. Uvidíme. Zarepíš ty testy na drogy, ty vole. Andrej, končíš. Člověče mohl, no. Tvůrci Law of Hero podporují pirácení jejich hry kvůli sankcím. Ano, říkali jsme včera.
Mačíku, děkuji za 50 Vase. Korun. Ano, říkali jsme si to včera, no. A pro i vydavatel Devolver to podporuje, no, protože oni prostě nemůžou si vybrat prachy ze Steamu.